Já si myslím, že vývoj prvovýstupu se odvíjí od doby, v který ten prvovýstup je praktikovaný. Na písek se nejezdí sportovat, tam se jezdí bavit. A jíst, že jo. Ty jako nemáš rád dodělávání projektu, že jo, ale to mně přijde úplně nejlepší, co může být, když je někde otevřený projekt, že jo, tak v podstatě se tam jít podívat, co tam je za problém, proč tam někdo skončil, že jo, co tam je za kroky. Jak se ti to líbí? Jak se to tam je pěkný, jak to bylo možno? Tohle je dobrý, akorát já se tam nezavrtám. Jo. No ale to těžší tam byli. Kámo, se dá blinka, no. Ne, tak nezačneme tady tím druhým směrem, Mirko. Název cesty zatím nevím.